No, a jsme přesně tam, kde jsme skončili na konci minulé epizody, kde jsme se naučili kouzlo Glacius. Česky to vyslovuju jako Glacius, protože se mi to zdá jako docela příjemné vyslovení. A moment, rovnou načítání hry. Harry insisted on going to visit Hagrid. He was anxious to hear the outcome of Buckbeak's trial. Was that? I think it was. Poor Buckbeak! Poor Hagrid. They've carried out the execution. Look! It's Scabbers! You see, Ron, Crookshanks was innocent. I've got you, you naughty rat! Oh! Run! Harry, look out! The Whomping Willow! If that dog can get in, we can. No, já upřímně čekal nějaký fight s tou vrbou. Wow. Jak se to za náma zavřelo. Tyjo, tak to... Já si popravdě tuhle část už vůbec nepamatuju, jakože doteď jsem měl aspoň trošičku přehled, jo? Ale teď to, já jsem si myslel, že s tou vrbou budeme normálně bojovat. Tak to nevadí, no. Jsem zvědavý, to takhle to si myslím, že to určitě ta chodba nevypadá. Jestli si dobře pamatuju, tak ta chodba měla být uzoučka, malá, hliněná. Wow. Musíme na ně kouzit současně. Tak tohle je třeba něco, co v Harry Potterovi nikdy snad ani nebylo. Nebo nějaký kostlivci byli možná na oslavě úmrtí, ale tohle si myslím, že určitě nebylo. Fazolky, a hodně. Ale myslím, že bychom měli zajít, jak bude možnost k Fredovi a Georgeovi, když kdo ví, jestli tahle hra nebude už za chvíli končit, protože mi to přijde podezřele rychle, když už teďka jdeme pod vrbou mlátičkou a to znamená, že se setkáme pravděpodobně i s uprchlým vrahem, údajným Siriusem Blackem, no, tak uvidíme. Máme tady dýně. Teda dýňové taštičky. O, tajná chodbička, jo. A v ní rovnou dvě takové truhly, jo. Doskočím tam, co myslíte? Jo. Tady asi kartičky nebudou, už jenom z toho důvodu, že kdyby tu byly, tak byste je docela jednoduše mohli mysnout. Tady asi taky nic. Však jsem na to začaroval zaraz. No, vidíš, že to jde. Když se chce, tak všechno jde. Tak, tady bude další kostěouš, co? Ne? Čekal jsem, že ano. Tak co truhlo, co ukrýváš? Hromadu fazolí. To je dobrá zpráva. No, já to říkal, že jednou se musíte probrat, vy potvory. A tady ta jedna nic, ta to vzdala zatím. Asi jo. Není tu něco, kam by se dalo vlézt? Vypadá to, že ne, ale tady nahoře máme truhlu, ve které doufám se nachází další hromada pokladů. A žábu úplně teď nepotřebuju, životu mám dost, ale tak i tohle se hodí. Tak, máme otevřeno. A salamandříci. Teda nebo jeden asi. Ahoj. S tebou to je ale jednoduché. Se salamandrem to není vůbec žádný oříšek. To stačí jednou trefit a je po něm. No, vidíte. Bez práce. Jo, počkej, ty ses tady stihl narodit. A jaká je tu tma najednou, že? Ahoj. Tak toto je dost zajímavý dungeon teda. Au, nebouchej mi tady do Hermionky.
Tak. Myslím, že těchto už jsme se zbavili. Dostali jsme fazolky a kotlové koláčky za odměnu. No a tady něco, že by? Taky ne. Asi tady přece jenom fakt ty tajné chodby tolik nebudou, když byste tuhle část mohli vlastně projít a nenajít ty karty. Těžko říct, jestli to tady... Jojda. Pastička. Jsme se rozdělili, jo, a já budu hrát za Hermionu, jo, tak to jsem nečekal. No tak v tom případě, no, teď jsem to chtěl říct, že budeme mít dráčka tady. Tak pojď. Šup. Tuto podpálíme. Tak ještě tam to musíme nahoře podpálit. Ještě tady můžeme. Tak možná tu něco skryté přece jenom bude. Tady je ještě jeden tady bokem, tak možná tady něco... Hergot! Nezasekávej se o to. Ty. Draku. On se fakt zasekává o tu budovu takhle, nebo to jenom přijde, že neletí? Dole je jenom, jo, ha, jo, nemůžu klesnout ani dolů k té vodě. Já jsem myslel, jestli tam třeba není něco schované dole pod touto římsou. Ale tak asi prý ne. Tak šup, tady si za... Pálíme ohýnek a je to. No, to je hodný dráček, no a tady to vlevo co? Hoří to? Hoří. Na co jsem to teda podpálil? Ještě, že tady aspoň je to umírání takové příjemnější v tom, že když umřete, že aspoň se nevracíte hodinu někam zpátky, no, většinou. No. Jo, takhle. My jsme prošli jenom část s Hermionkou a tu nám to uvěznilo, takže teď musíme buď spasit, nebo se prostě dostat k ní. No já bych v první řadě myslel na to, jestli přežijeme my tady tuto spanilou jízdu jakýmsi podzemím. Aha, budeme se klouzat. Budeme se klouzat jako na konci minulé části, to byla docela sranda. A ještě lepkou nás si vemem. A jdeme. Jedem. Jedem. Svištíme rychlostí blesku, ale nesmíme vyletět z trátě. Šup. Výborně. Truhlička. Počkej, na to jsem možná... Dobré, měl jsem na to šlapat. Nespůsobilo to žádné další potíže. Šup. Hezky. To jsem se pěkně proletěl. Dobrý, kvůli fazolím tam nepolezu. Tady jsou dvě lepky, tak ty si asi vemu, protože v nich by mohlo být něco zajímavého. Jo, počkej. Dokonce ne v lepkách, ale tady. Koláčky, výborně. Tak toto bylo ještě zajímavější, než jsem myslel. Sice dohromady by nám to ty lepky dali i sami o sobě nejspíš, ale proč ne? Proč ne? Projdeme se taky tady. Tady to hezky oběhneme. No tak, kdo ví, jak to je drahé u Freda a George, je potřeba se zásobit dostatečně, si myslím. Tak. No a je to. Nazdar. Taky si myslím. Vypadá to, že Rona to moc nebaví teda, ale... Tak co, Ronalde Weasley, jsi tu někde už, nebo? No jo, to jste mě překvapili. Auweis. On mě doopravdy trefil. To se jeho kolegům dosud nepovedlo.
Takže přece jenom aspoň trocha uznání teda. A ty taky? Tady ještě a je to. No tak, Hermiono. Máš ze všeho vynikající a jenom z obrany proti černé magii dostaneš v pátém díle nad očekávání a máš problém tady trefit jednoho kostlivce, neštvi mě. Tady truhla, jo, prosím tě, buď tak hodná, děkuji. No, no davaj. Naházej to po mně, abych si to s tama klidně aj vyzvedl. Tak, další místnost. Ježišmarja, tohle je nějaký puzzle a to je moje nejoblíbenější, protože na to většinou vždycky nemůžu přijít a je to sebe jednodušší. No výborně. No, asi to nebude tak jednoduché, tak složité. Určitě to stačí akorát naposouvat k sobě. Jo, ono nás to změnilo na Hermionu, protože oni si myslí, že ona je rychlejší. Já chápu. Teda doufám, že jsem neřekl rychlejší, ale chytřejší. Nejsem si tím teďka ani trochu jistý teda, abych se přiznal. Každopádně to znamená ještě jednu věc, že si první otevřem tady ty truhly. Protože oni pak vyletějou ti kostlivci a aspoň je budeme moct s klidným svědomím potom vyvraždit a nebudou nás otravovat u toho, jak si budu chtít otevřít tady pár beden pro fazolky. Šup, otevři se. Aha, tak oni se otvírají u bedniček, tak to jste mě překvapili. To jsem nečekal, tuto taktiku. Ovšem byla účinná, překvapilo mě to. Ne, že by mě to nadělalo teda nějaký extra problém, ale... rozhodně jsem to nečekal teda. Tak, pojď Harry. Nelez na to, potřebujeme na to první začarovat, pak až si na to můžeš vylézt, jo? A ku podivu jsem předpovídal to, že tady budou kostlivci. Jo, vás tady ale je. Tak co je po vás, potvory jedny? Nebo tu je ještě někde nějaký? Ne, jsou pryč. Dostali jsme kartičku za odměnu, no tak když už nic, tak aspoň tohle, ale která to je? Tady? Asi? Jo, tohle bude ona. Sasharisa Tugwoodová, průkopnice z krášlovacích lektvarů, objevila vlastnosti hnisu z dýmňových líz při léčení úhrů. Aha. Jo, tak tyhle jsem určitě měl. Jo, tak tohle byla ona. 33. kartička. Z kolika vlastně? Tady chybí jedna. To jsou dvě. No, fanfarpál se dá dohnat určitě. Jednoduše, toto jsou vlastně cvičení. Takže 200 cvičení, 4 tady, 10 tady. Tady jich bude asi dalších 5. No, ještě jich je tu fakt hodně. Ještě přibližně dvakrát tolik. No možná to možná na začátku říkali, neříkali dokonce 80, no nevím. Where's the dog? It's not a dog. Expelliarmus! There's no need to be afraid. Sirius Black is not what you think he is. And Scabbers, he's not a rat. He's a wizard by the name of Peter Pettigrew. What? Watch. I can explain. Pettigrew's an animagus. It wasn't Sirius Black who betrayed your parents, Harry. It was Pettigrew. Peter Pettigrew had not only betrayed James and Lily Potter to Voldemort, he had also framed Sirius Black as Voldemort's spy. It was agreed that Pettigrew would be taken back to Hogwarts and turned over to Professor Dumbledore. But there was one more secret to be revealed.
transformed into a rat. Is he all right? He's breathing, at least. Professor Lupin is a werewolf? That sounded like a dog. It must be him. Go and help Sirius. I'll take care of Ron. Leave him alone. He's innocent. Tak tohle byl hodně divný přechod k tady k těm mozkomorům teda, to musím říct. Ale každopádně zase musím na téhle hře musím ocenit, že třeba ta animace u toho, prostě nebo celkově, ty animace vůbec nejsou špatné, jako třeba ty přeměny vypadaly vyloženě dobře na to, jak ta hra je stará. Počkej, co tady chceš? Běž pryč. Nechej Sirius, ale mám pocit, že tohle část stejně musíte prohrát, jestli si to dobře pamatuju. Nejsem si tím úplně jistý, ale mám pocit, že to stejně dopadne tak, že vás nakonec obklíčí. Nebo že by ne? Možná, že to tak dokonce musí být, já nevím. Jo, vidíte, zvýšil se jejich počet, takže to nemáte šanci stihnout třeba, asi. Nebo uvidíme, nevím, teď si nejsem jistý, já mám pocit, že to tak bylo, že, nebo je to možná tak, že když se vám to nepodaří, že to prostě končí stejně. Jo, asi jo, nevím. For a brief moment, Harry thought he saw someone trying to help him. Was it his father? But no, it couldn't be. Harry, are you all right? What's happened? Is Sirius okay? Where's Ron? Madame Pomfrey says Ron will be all right. He just needs some rest. Unfortunately, Sirius Black is not faring so well. He's locked in a high tower. He'll be handed over to the Dementors soon. There's nothing I can do to stop it. But he's innocent! I believe that's true. What we need is more time. But... oh! The Time Turner! Time Turner? More than one innocent life could be saved tonight. I meant to tell you. Eventually, Professor McGonagall let me borrow this time turner. I've been using it all year to go back in time so I could attend extra lessons. That explains a lot. We could use it to go and save Buckbeak. And then fly him up to the tower to rescue Sirius. But we must take care not to be seen by our earlier selves. They've got Buckbeak in there somewhere. It's awfully quiet. You're sure you set the time turner back the right amount? No, ale já si myslím, že my se rozhodně zachránit Siriuse pokusíme až v příští části. Věřím, že tahle bude asi kratší než ty předchozí a vypadá to, že teda příběh dokončíme a pak až budeme prozkoumávat hrad, ale já myslím, že to nikterak nevadí. Takže doufám, že se vám dnešní epizoda líbila, pokud ano, tak tady rozhodně nechte like, můžete zvážit podpoření tohoto kanálu tlačítkem připojit se, kde můžete přímo nějakým způsobem finančně podpořit tu tvorbu tady na tomto kanále a taktéž bych byl velice rád, kdybyste zanechali like a odběr na tomto videu a podívali se na nějaká starší videa a doufám, že se hlavně uvidíme u pokračování tohoto videa a posledního partu příběhu Harry Potter a vězeň z Azkabanu. Expecto!